Já jsem si vyrazil obtíhnout terén. Byl takovým houštím a tady bývají schovaný přes den divočáci srny. Takže když půjdu hezky potichu, tak možná na nějakou narazím. Takže já to tady prolezu a musím vypátrat nějakou zvěř. Jsou tady všude patrné stopy po zvěři. Tadyhle jsou různé pelíšky, vyleželé různé cestičky. Tadyhle vidím dva placy. To vypadá na nějaký zajíce. Tady mohli spát dva zajíci. Takže opravdu tady v tom remízku je spoustu cestiček a spoustu pelechů zvěře. Trus od srnky. Tady je zase krásně patrná cestička zvěře. Je to tady vyšlapané. Říkám, chce to být opravdu potichu, třeba si někde sednout a chvíli čekat. Takže já se zkusím dostat někam na kraj, abych měl trošku výhled a chvilku tam posedím, jestli něco zbystřím tady. Tohle už je od nějaký větší zvěře, to už jsou nějaký větší bobky. To ještě nerozeznám, nevím, co to je. Buď srna nebo divočák. Ale vidím tady stopy. To vypadá na divočáka. Tohle to jsou všechno cestičky od zvěře. Tohle je vyšlapaný, tady vůbec nikdo nechodí. Tak je to tady krásně uválený. Tady se zdržují na přes den, jsou tady schovaný. To je jejich úkryt. A tady spousta trusů, na každém skoro kroku je trus. Takže tady musí být spoustu zvěře. Další důkaz přítomnosti zvířat. A tady je silný zápach, takže to bude čerstvý. To budou čerstvý výkaly. Už tady přede mnou něco je. Teď jsem zaslech pohyb. Ale určitě už o mě ví. Přímo někde přede mnou, nějakých 10-15 metrů. Ale už určitě o mě ví. Jsem po větru. A ještě tady mám takovou překážku v cestě. Slyším pohyb zvěře, tak se tady zastavím a budu chviličku čekat. Usadil jsem se na parezu hezky. Budu čekat na zvěř chvilku. A tady takhle přede mnou slyším nějaký šramot od zvěře, tak tady budu chvíli sedět a počkám, jestli se nepřijde podívat blíž. Někde tady musí přede mnou být. Můžu říct teda, že mi buší srdce. Teď stichnul. Možná už o mě ví. Jdu přímo po vyšlapaný stezce.
někde tady z těch míst se ten divočák vozí, ale ten už bude v tahu. Ale pořád se tady něco řítí přede mnou v křoviskách. Jenomže tady docela nepřístupný terén, špatně průchozí. Takže nadělám dost kraválu, takže to všechno hned vyplaším. Chtělo by to sedět a čekat. Přede mnou 10-15 metrů. Musím se tam pomalu přiblížit. Můžu říct teda, prolízat ty remízky, ty docela adrenaly. Přemístil jsem se do jiného lesa. Tady převládají listnáče. Takže tady bude víc bukvic, víc divočáků. Musím se podívat na posed. Takže takhle na kraj toho lesa, u toho pole, tak jsem se chodil vyčistit kožich. Tady stopa divočáka, to tady celý rozchozený. Tak tady se hezky vyrochně, je tady v té kaluži, tady v tom blátě. A pak se otírají o stromy. Tady je vidět, jak ten divočák si potom tady o ten strom drhnul. Tu se rast, aby se očistil a podrbal. Sem chodí takový stádečko, co mám vypozorovaný. Ale už je to docela zaschlý.